Čau lidi, já vás vítám u nového let's play, nové herní série ze hry GTA San Andreas. Máme tu krásnou nedělku, 10.56, jsme na serveru VTLS a jsou tu zrovna bonusy, dvakrát více expů a RPček a já začínám úplně od znova, měl jsem tu asi nějakých 200 milionů. Ale zkus jsem to poslal, kámo, za hranice. Půjdeme udělat nějaké love. Nevím, jak tenhle díl bude dlouhej, ale vůbec se to neseká, takže... Takže klidně delší dobu. Funguje to tady tak, že můžete dělat různé joby. Různý prostě mise, hejsty a oproti klasickému GTA Online 5, tak jsou tady, je tady 400 slotů, takže tak, můžete si vždycky zvolit job, který chcete dělat, třeba pro ukázku půjdeme vykrást pár obchodů, nebo můžete tady okradat i NPCčka, dívejte. Jo, jakože jdete tady nenápadně. No, tak to se nepovedlo. Čas vás můžu chytit. Kámo. Tak. Jdeme pro nějaký love. Ale musíme pro ní se třást tu hvězdičku. Tak. Dobrý, tady zrovna je. Je to tu i na levely, já už mám level 55, protože to hraju docela dost. Hrával jsem, teď jak mám nový PC, tak... Jakoby to hraju, ale... Nemám s kým, no, takže... Kdyby někdo jste chtěli zapařit, má... jsou tady i organizace, všecko možné, jo. Jo, hrajete tady i na fízly, chytáte... Normálně... Loupežníky. Jo, už vím, kde bychom mohli vzít na ty zbraně. Normálně tady máte... Tady zrovna protestují. Tady si vezmete bonus. Na začátek. Jsou tu normálně admini a tak, jo. Bomby. Zajedete si normálně... pro zbraně. Hej, dneska budu točit asi 3 let's play, asi jeden z GTAčka. Potom z Minecraftu a zase z Minecraftu. Minecraft to máme rozestavěné, velmi, velmi velké bomby. Oh. Měl jsem tady i first person mod, ale... To jsem dal spát. Teda dal spát, to se odinstalovalo, co valí, kámo. To jsem dal spát, ty vole, dobré. A čas? Prava nahoře je normální čas, co je v realitě. Je to prostě economy server, víš co? Takže tak, počkat, někdo dá... Jsou tady aukce. Že můžete přihazovat, normálně prodávat své věci. Tak. Máme v gunu. Můžete tedy kupovat skiny a tak, je to prostě super. Tak a spadla vyhrá, kámo. OK. To zapnu znovu, to je jedno. Co už. Nevím, proč to padá, ty vole. I don't know. Chálu si tady gulášek. Tak. Jste mohli vidět IP adresu? Tohle není žádné promo nebo tak. Tohle je čistě let's play. Jdeme na to. Tak, dojdete do obchodu. A vykradete obou. Mám vám dá love.
Ej, ale máte za to hvězdičky, takže musíte rychle valit. Los Santos se to docela dobře farmí. Jo, můžete tady hrát hlavně poker, jo, až do milionů. Dáte tam každý mega. A i bankomaty se dají vykrást. Prostě bomby, máte za to všechno XPčka, ty jsou dvojnásobné XPčka, takže... Musím si dát hlavně pozor, aby mě nechytl nějaký fízl. Tak. Můžete tady je zastavárna, teď jsme v zastavárně a tady můžete prodávat normálně. Třeba když vykradete baráky, tak tady můžete prodávat ty věci. Tam máte, normálně můžete brát mise od Rydera, od Svíta. Když máte VIP, tak když se vám takhle otočí auto, tak ho můžete flipnout příkazem flip. Nebo příkaz, myslím, otočit, nebo já nevím. Tady další bankomat, což je super. Jo, a já jsem vlastně mohl ještě ukázat, teď je tady update, že když NPCčku vezmete, když ho okradete o něco, tak vám z něj může padnout kreditní karta, ne? A tu kreditní kartu můžete vybrat normálně tady v tom bankomatu. V tom herním, jo? To je super, tady je prostě all in, vole, inclusive. Jsou tady aj eventy. Všecko tu je. Tak, my se dáme podívat do bankomatu, na tu kradenou kartu. Akorát nevím, jak se to dělá. Použít kradenou, jo, levým altem, použít kradenou. O, no tam tak zadá. Naťuká tam něco. Tato kreditní byla zablokována, what the fuck? Tam byl fízl. Já nechci, aby mě chytl, kamo. On utěkl pryč, borec. Dobré. Takže já teďka musím utéct. Utěkám. Mám 6 hvězdiček. No, můžete si tady koupit tady update, že vám to smaže všech těch 6 hvězd za raz. Což jsem měl, ale je to docela výhodné. Oh. Já to musím dělat nějak chytře, protože samozřejmě Wolfo z vole je mi zadko z vole. Nech mě Wolf píku. On si chce hrát. Co to udělal, bore? Tady je právník. Ne, to je taxikář. Tady není hvězda, ty vole. Toto. Hej, Wolfo, si ty vole, blázne. Nech mě na pokoji. Můžete tady sadit aj ganžu. A prodávat. Vařit med a kouk. Oh, tam byly další výlové, ty vole. Já mu musím nějak ujet, ne? Kámo. Wolfos si nedá říct. Počkat, já to udělám teď takhle, bum. Dár. Wolfos. No. Wolfos. Nějaký level 74 zabiják. No ty jsi teda zabiják, ty vole Wolfosy, vole. Mě tady naháníš, když vole... Natačím video. Ča. Dejte like, jestli je Wolfos, vole, borec, vole, nebo... Teda blbo. Like, jestli si myslíte, že je Wolfos. Udělal chybu. Uuuu.
dobrý driftík by byl. Jak mu mám ujet? Teď vám ukážu aspoň moje skilly, jestli jsem fakt vyskylený hráč, anebo nebo mě chytne Wolfos, ty vole. Wolfosy. Nechce ho. Jako já jsem nechtěl jít dělat job fízla, protože ty vole nemám rád fízly, vole. Prostě se mi to nelíbí. Jako dělají dobrou práci. Ale se mi to nelíbí. Že chápete, ne? Počkej, já vypnu tu hudbu, já nechci řešit nějaké, vole, copyright strikey. Wolfos to docela, jako můj je docela jebe borcovi. A toto se mně přesně na tom nelíbí, že borec vás bude nahánět, vole, 40, vole, ulic, vole, kvůli takový almužně, kámo. Nevím, no. Tady by měla být další hvězda někde. Tak. Jo, tady. Kde by mohla být další? Tady jsou normálně i zátarasy na silnici. Občas. Na různých silnicích. Bývají takovýhle zátarasy, aby se to nemohlo projet. Většinou to bývá i přímo u Grow Street, vole. Třeba bych nějaké lepší auto. Jako já mám auto, tady můžete mě dát garáže. Všecko, je to dobře udělané, ty vole. Neříkám nic. Shoutout Botulusu, ty vole, nice. Nice, myslím. Ne, myslím majitel, nebo polmajitel, nebo. Nevím. No mi tady Extreme Killer, vole, to je jakýsi boháč, vole. Ten má všecko let. Ten je nejbohatší tady na serveru, má nějak 3 miliardy, kamo, dolarů. To je, vole, v herních, to je na koruny, je to asi nějakých, kamo. Samozřejmě kidi, vole, to tady jsou, vole. No pojď, co jde za mnou, byť jo. No už po ně až střílí, no vidíte, to tady prostě se nezastavíte, kamo, to je prostě GTAčko. RP. Kdo nehraje GTA 5 RP. Ale jakože VTLS má už aj Wolfies. VTLS má už aj GTA 5 RP, jakože přímo server Welcome to Los Santos. Ale RP na GTA 5. Ale já si myslím, že to se nevyplatí hrát tam. Tam je jenom 30 hráčů a to je o ničem. Lepší si to zahrát tady. Hej! Wolfos, vole! Kašli se na to. Hej! To je mega. Tady je taky fízl, kamo. Sami fízlové. Wolfos, já ti ujedu, nemá šanci, kamo. Já si chtěl, ty vole, tady dělat love a místo toho bude epizoda, no to jak se nahání s Wolfosem, ty vole. Čau. See you later, bro. Jo, a když máte VIP, což je vlastně premium, tak můžete mít výhody, můžete mít barevné mý jméno a tak. Takže stylec. Vlastně v podstatě tenhle server doporučuji, když mi nezaplatili. Ale já si to můžu dovolit. Ale Wolfos, ty vole. Jako to dneska jede bomby, no. Kámo, hlavně, že má motorku jak trubka. Kdyby měl aspoň nějaké auto porádné. Hej, co je tady? Jo! Hej! Já nemůžu zastavit, kámo. Wolfing.
Ježiši, další fízl, kamo! Píčo, zasraní fízláci, vole. Skurvení. ACAV, vole. Hej, já mám takovou fun story z Prahy, ale... To nemůže nikdo vědět. Ne! Jo, nenekytil! Wolfosy, nech mě. Tam byla taky motorka, to jsem si mohl vzít, ty vole. A nebo že bych vychytal teďka toho právníka. To je docela... nápad. Hej, Wolfosy, ty magore. Můžeš mě nechat laskavý. Wolfing. Pojď, šance! Pojď! Pojď! Jo! Co uděláš, tady vol? Á, Wolfos. Samo, shoutout Samo SK. Shoutout Samo SK, ty vole. Že mě zachránil. Teď bych mohl já dělat píslo. Ne, ty vole, tady je jenom jeden ten. Ale ukážu vám, jak to funguje aspoň. Tady je spoustu lidí, co si to budou chtět zahrát. Což chápu. Což chápu. Prostě. Ale není tady žádný kriminální teď. Nevím, kašlu na to. Můžete si tu vzít taxíka. Zvolit si, kde kam chcete odvést. Já bych potřeboval neprůstřelnou vestu. A zbraně. Rád bych vám ukázal toho nějaký den. Jej. Do nekonečna se to bude vypínat. Nevím, to nějak musím vyřešit, pardon. Tak. Třetí login. No jo. A kdo to tady je? Mike? Rybička Dory je Mikey. No ale už jsme tady skoro. Tam je Wolfwolf. Tam zase jezdí. Tak, kde jdete? Týpek, že? Koupím Bitcoin med munici, že to není mini RPG, minigeny jsou záky nástřené cív, ale... Tady další wolf, pojďme s ním dělat to, to se nikdo ne. No je ten afku. A něco bych vám tady ukázal ještě za joby. Jo, můžete tady vybírat popelnice, kámo. Dívejte. Prostě. Máte za to ještě XPčka, ty vole. Jinak já jsem mimochodem v toxiku, takže nemůžu psát do chatu. Blok. Mohli bychom si ukázat event. Pojďte se na event. Počkáme minutku a půl. Já vám zatím řeknu novinky. Počkat, jenom. Jo, nechám to takhle. Novinky jsou takové. Jestli teda se zase vracím na YouTube, ale tentokrát v plné síle a budu točit hry. Tvoje hry jsou super, ty vole. Miluju hry.
Ale přemýšlím, jak vypnout tu hudbu. Tady tento jde, buď, dívej. Borec. Dobře vyletěl, ne? A tady další týpek. Dár. On co nejdýl musí být prostě na zemi, aby se nemohlo otočit, ho to zabije. Jaj. Boží, ale. Oh. Tyvo, já doufám, že skrz tu hudbu nebudu mít problémy, ty vole. Na YouTube. To je docela jako nedomysleli, ne? Jakoby. A naberu rychlost. Dám flip. A vystřelím někoho z bot. Bož. Jako je to super her na odrágování, teda. Je to super server na odrágování, jakože. Samotné San Andreasko. Jako dobrá hra, ale jako chybí tam ti lidi, no. Ale tento server má jakože v podstatě všechno, co potřebujete k takému tomu hernímu zážitku. Teda pro mě, jo, já nevím, jaké jako máte specifikace na hru. Ale mě to vyhovuje, jsou to eventy, víš co, můžeš se otočit a jde dolů, bum. Borec ne. Karma. Co tento ty vole, ten je tady trošku zaraganý. Borci, vy jste borci, fakt. I need a dollar, dollar, dollar is what I need, baby. Hej, nenabouravej to furt do mě. Já to chci vyhrát. Vlastně, takže už do nich ani nemusím namourávat. Takže. Takže mě slyšíte dobře. I přesto, že tady zřve ta hudba, já to nemůžu zeslábit prostě. Já nevím jak. Co myslíš, že nedožene, nedožene, bo já jsem rychlý. Speedy. Flipping. Tady borec jde, dívej. Neeee! Teď jsem trošku schytal karmu já. Nevadí. Co můžu dovolit? Já jsem spirituální chlapec. Hehe, viděli jste? Tak. Doufám, že z toho vyhraju přes 100k aspoň. Aspoň těch 100k by to chtělo, no. Teď si někdo kupuje Infernus za 850, to bych za to nedal, kámo. Hej, oni jsou úplně nějací, kámo. Oni jsou prostě v módu proti mě. Paní. Ale už jsme jenom 4. Borci, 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 klidu, klidu zase. Ještě minutka. Florbik. Pojď vole, čau. Ježiš. Jeď! Už se začíná být nervózní, kámo. A teď někdo je hodně nervózní. Dobrý, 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 zatím jde všecko hladce. Zatím jde všecko hladce, oni vůbec nevíjou, jak mě dát ven. Protože... Je těžké dostat se mi do hlavy. Teda aspoň si to myslím. Šest sekund, pome. Pět, tři, tři, dva, jedna,
Jo, 77K. Nebo něco. Jdeme dál. Mohli bychom si zahrát poker. Ukážu vám, jak dobrý jsem v pokru, jo. A zase to vyplo se, ne? Po 50. Dáme poker a první epizodka by mohla být u konce. Po čtvrté je metr. Nechápu. Vstoupíme do kraje naší carry. A jdem. Tady je hnedka poker za rohem. Ježiši. Fízl zase nějaký si pochcený. Zasraní fízly, vole. Tak, tady dojdete, najebete to tam, bím. A čekáte. Což si myslím, že je úplně super. Jenom se někdo připojí. Jako je to spoustu hráčů, jo. Ježíš Kristus. Se nikdo nepřipojí, tak to nemá. Budu dát ještě nějaký job a budy. Nebo to tam zkusím dát ještě jednou. Jestli se nikdo nepřipojí. Hop. Ještě jednou. Můžete tady aj pít u toho. A je víno tady, hej. Jo, někdo se připojil, super. Kaborka. Dido. Tak, jdeme na to. Ukaži, co je to tobě, Dido. Napište do komentů, kdo z vás má rád poker hraje. 3-7. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Jakože moc bych do 3-7 nešel. Jenom kdybych jako chtěl dělat haluze někde u konce hry, víš co, nějak, kdyby prostě jsme tam podávali all in. Možná bych to zkusil po nějakých esách a tak. Protože vždycky mám tam pary buď jakože velké, nebo jakože čísla, nebo nic. Je to tak různě, no, ale já si myslím, že by to tam mohlo být. Přesně o tom, vidíte? Vidíte, já nejsem idiot. Přímo to tam teď padlo ty čísla, jak jsem říkal. A možná budu mít postupku. Jenom chybí pětka. Přímo jak jsem říkal, to mám radost, že, ne, že jsem dokázal, že nebylo jenom blbosti. 2, 3, 2, 3, 4, 5. Nebo 8. No, pětka nám chybí, ale já si myslím, že to tam nebude. To je právě ten, to je právě ono, no. A já si myslím, že to vyhraje on. Ale jsou rádi. Co je opravdu s těma číslama? Já si myslím, že se aspoň podívám na ty jeho karty, když už nic. No jasně. Měli jsme taky sedmičku u něho krále. Úplně mě to bylo jasný. Takže já si myslím, že druhé kolo přinese nějaké eso. Eso a královnu. Král, no vidíte, královna tam byla. Ty vole, já prostě se divím, že mi to tak vychází. Já si myslím, že toto bude barva. Takže tam dám pade, aby nechápal, jakože co se děje. Ty ale královna, to jsem dobře vychytal, ne? Mám radost. Jo! Ty vole! Měl jsem ji v ruce
Aj v normálně na deku. Chápete to? To je mazec. Pojď dos. Ukaž. To nevadí. Získali jste 25 tisíc dolarů za to, že jste dobrý spoluhráč. Děkuju, děkuju. To je pěkné. Jdeme dál. Desítka a šestka. A to bude ta barva, ne? Nebude barva? Uvidíme, jestli tam bude barva, tak jsou jasno věc, vole. Jestli tam bude barva, tak jsou fakt jasno věc, protože... Ne, není tam barva, ale máme dva páry, takže... Takže tam klidně můžeme dát all in. Jako vím, že teďka hraju trošku amatérsky, ale potřebuji to trošku urychlit, protože jsem chtěl dodat už jenom poker a první epizodka by byla. Paráda, máme to vyhráno. Paráda. Takže tak. Díky Dido za hru. Díky za 90 tisíc. A ještě bych mohl jít na závod, co? Dáme závod a valím. Točím Minecraft. Futru, futru, celý dny a noci. A ne, no spánek. Pondělí si proberu cizí postery a na. Ho má pej kluka. Teď se neznáme. Tak tu máme. Ej. Putruju, putruju celý dny a noci. A nesnu spánek. Pondělí se proberu cizí posteli. A na. Ho má pej kluka. Proč se neznáme? Tak toto tu máme, poteli na nebo na kala kakára. Si sex si dám. Stejně stačilo mávnout. Mám dobré bílo, que mi nombre es, chtěla by být dáma. Ty vole, ale ty mě jinak přehnal. Ho má bej kuka. Proč se neznáme? Tak co to tu máme, pistole na tohle, tak ti dáme. Hej, tenhle závod jsem ještě nejel, já pojedu jak on. Protože mě předehnul jak svíňa. Já předženu lidi, musíte věřit. Musíte věřit v sílu svojí mysli. Homravej huga, Prej se neznáme. Tak toto tu máme, potřebuji na to reberit, gary, dary, bedar. Zapni to turbo už, hej! Toto tady všecko můžete hrát na tom serveru. Hej, ale ten jede jinak rychle, kámo, ten mě ale, to mě sere. Jakoby. Kurňa. Jsem posral. Závody mu nejdou, tyhle. My ještě nemáme ani řidičák, nic. No moja pekoka. Hej, ještě mě napadlo, že bych mohl natočit let's play ze hry Car Mechanic Simulator. Z Team Fortress 2 Dodgeball. To mi taky mega ne. A jakoukoliv hru, kdybyste chtěli, abych natočil jakoukoliv hru, tak napište, já to natočím. No má prý kluka, prece neznáme, tak to tu máme. Že futruju. Uiii, 246 km hodině. To se nedá, ale to je rychlost.
Kde je ten konec? Rovně, ne teď. Jo. Dobrý, to by bylo. Ale on už je někde úplně. Vydáli. Toto je hra. Tomuhle já říkám hra. Ne nějaké lolka, vole. No píči úplně. Já to kašlu. Dár. Se potápit. Tak a tímhle. Ne, já vím, čím ukončím dnešní epizodu. Už vím. Už vím. Skočíme padákem z Empire State Building. Tak, máme motorku. A jdem. Co to tu máme? Pozor, je vyzlali jenom. Ty dáme. Co to tu máme? Prýdu ta čelo mávnout. Dobře vílo, kmenou brez těla vybejdáme. Těžké na standardu. Tak, jdeme na to. Jsme tu. A na uzavření dnešní epizody skočíme dolů. Subscribe! Kam mám skočit? Subscribe! Čau ty lidi. U další epizody. Dár.